Rožnov pod Radhoštěm se může chlubit dalším krásným místem, jejím vlakové nádraží, které prošlo celkovou rekonstrukcí. Ta odstartovala v srpnu loňského roku. Pro cestující veřejnost určitě je velkým přínosem jednak nové nástupiště. Je zde nový informační systém, který vlastně informuje cestující veřejnost o odjezdech a příjezdech vlaků. Je zde vybudovaná nová, já řeknu, čekárna, pokladna, bude zde nějaké komerční prostory, takže vlastně kompletně přístup k železniční infrastruktuře bude zlepšen a umožní cestující veřejnosti pohodlnou jízdu vlakem. Lidé mohou využít také nové toalety, stojany na kola nebo rozšířené možnosti parkování v okolí. Podařilo se zachovat i původní historický vzhled výpravní budovy, kterou doplnila nová stavba s technologickým zázemím. Já si nemyslím, že všude musí být moderní budova. A tenkrát na radě, když přišel ten dotaz ze Správy železnic, jak se na to budeme dívat, ta shoda byla, že chceme tu tradiční, řekněme, budovu zachovat i s ohledem na to, že na všech fotografiích o historickém Rožnovu ta budova prostě k Rožnovu patří. To, že dostala nový kabát, že se zrekonstruovaly všechny plochy prakticky kolem, až na ten jeden bufet, který nepatří Správě železnic ani městu, tak to je dobře a věřím, že nádraží se tímto stalo už vyřešeným místem. Kompletní oprava rožnovského nádraží vyšla na 230 milionů korun. Realizaci spolufinancovali prostředky z Evropské unie a ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Já věřím, že Rožnov je oblíbený a že hezké nádraží tomu jenom pomůže. My na to chceme reagovat tím, že máme nachystaný projekt, kdy chceme koupit pozemky navazující na vlakové nádraží a zrevitalizovat je zhruba za 45 milionů nákuba. Samotná revitalizace, tak aby centrum města a okolí tratě vypadalo dobře. Město se Správou železnic pokračují v další spolupráci. V příštím roce totiž chystají další rekonstrukci. Tentokrát se bude jednat o přejezd a křižovatku u nedalekého vjezdu do rožnovského průmyslového areálu. Užít si mikulářskou atmosféru, pobavit se a přitom si také trochu zabruslit a protáhnout tělo. Takový je cíl akce Mikuláš na ledě, kterou už více než 10 let připravuje rožnovské středisko volného času. Vždy začínáme volným rozbruslením, aby si mohli děti a rodiče užít tu ledovou plochu a tak ti začátečníci se s ní trošku seznámit. A potom máme připravenou celou řadu takových pohybových bruslařských her, ať už je to mikulášské pekseso, čertovské odsázky, přetahovaná s čerty a anděly. A je toho celá řada, kdy si vždycky děti svoláme na led a vysvětlíme jim pravidla, o co půjde a můžou si zahrát. Zkrátka nepřišli ani ti, kteří bruslit nemohli nebo si chtěli chvíli odpočinout při zábavné činnosti. V letošním ročníku tedy nemáme žádná statická stanoviště na ledě, protože jsme očekávali, že přijde poměrně docela hodně dětí s rodičema, což se nám teda vyplnilo, za co jsme rádi. Ale máme tady jedno takové stanoviště odpočinkové, tomu říkáme, a sice andělské tvoření. Takže je tady stoleček, kde jsou připravené nějaké techniky a nějaké tvoření. Samozřejmě nechyběla ani nadílka, kterou získali jak hodné, tak i zlobivé děti. Děti jsou jako vždycky. Některé jsou hodné, některé trochu zlobivější, ale myslím si, že letos to je vydařený ročník a všechny hezky poslouchají. A i ty, co trošku zlobí, tak se tady určitě polepší, čerti je trochu postraší a oni se do příštího roku tak zlepší, že všechny si to zaslouží. Nezapomnělo se ani na společné focení všech zúčastněných. Celou akci pak zakončil tradiční vláček, do kterého se zapojili všichni návštěvníci. Mikuláš na ledě se i v letošním roce opět vydařil. Do Frenštátu pod Radhoštěm se po 3 letech vrátil Mezinárodní festival souznění. Původně jednodenní akce vznikla v roce 1999 v Ostravě. S takovou dramaturgií, která by měla představit zvyky, a nejenom lidové, ale vůbec zvyky adventního, vánočního času i novoročního, později i řekněme z té religiozní literatury nebo prostě náboženské písně a podobně, ale také, jak říká podtitul, umělecká řemesla, no a v poslední době také výbornou gastronomii. Pětidenní festival probíhal v Ostravě, Frýdku, Místku, Kunčicích, pod Ondřejníkem, Kozlovicích a také na Hukvaldech. Ve Frenštátě byly k vidění i rukodělné výrobky řemeslníků, děti se mohly zabavit v tvořivé dílně. Frenštát vlastně návratem souznění ten den
tak vyprecizoval, posílil až nevídaně. Odpoledne jsme byli svědky frenštátského jarmarku, neboli frenštátského adventu. A ta řemesla jsem si prošel, vypadají nádherně ty ukázky. V závěru odpoledního programu předvedl valašský soubor písní a tanců Radhošť dvě taneční pásma. První bylo slavnostní pásmo Zatáčaný, který se tančíval tento tanec dříve na svatbách, proto slavnostní, byl i ve slavnostních krojích. A druhé pásmo bylo takové pracovní, Já půjdu do hája, kde je i škádlení mezi děvčaty, chlapci, takové příjemné, veselé pásmo. V úvodu slavnostního gala koncertu vystoupil komorní sbor Nikl Band pod vedením Borise Nikla. Poté už pódium patřilo hlavnímu hostu večera, kterým byl Janek Ledecký. Vzhledem k jeho hlasové indispozici však zazněl jen kousek z připraveného programu. Diváci ale o tento zážitek nepřijdou. Náhradní termín koncertu je stanoven na středu 3. ledna 2024. Na posledním jednání frenštátského zastupitelstva se kromě jiných bodů projednával také poplatek za odvoz a likvidaci komunálního odpadu. Řešilo se, jestli se zvýší nebo bude aktuální částka zachována. Tady dneska zaznělo, že vlastně poplatek na současné výši můžeme zanechat z důvodu zvýšení daně z nemovitosti. A já mám takový pocit, že to není úplně správně, protože stát nám nedává peníze pro to, aby jsme je rozdali všem občanům, ale myslím si, že pomoc by měla být pouze pro ty nejdůležitější, nejpotřebnější lidi a neměli bychom peníze rozdávat všem. Poplatek se stanovuje na základě výpočtu předpokládaných nákladů pro město. Ty se pro příští rok vyšplhaly na částku 981 korun. Nakonec se jednalo o kompromisní částce 950 korun. V příštím roce skutečně ta ekonomická situace nebude růžová a to zvýšení poplatku o 150 korun na osobu si myslím, že by lidé mohli zaplatit, protože ty 2 miliony korun, které my vlastně musíme z městského rozpočtu dotovat, když ten poplatek zůstane stejný, tak ty 2 miliony bychom mohli uplatnit někde jinde. Padl i návrh, aby se z ušetřených peněz pokryly náklady na další pokračování činnosti nízkoprahového zařízení. To jsem myslela tak, že vlastně se nenašlo 900 tisíc necelých pro to, aby klub Kryt mohl fungovat a naopak se najde přes 2 miliony pro to, abychom zaplatili poplatky za odpady, které by každý měl produkovat co nejmenší množství. A mohli bychom tím pádem pomoct i životnímu prostředí. Zastupitelé se nakonec rozhodli částku pro příští rok nezvyšovat. Občany chceme motivovat tím, že ten poplatek zachováme ve stejné výši, protože tím, že se zvyšuje poplatek z nemovitostí a není to naším zapříčiněním, městským zapříčiněním, tak ti lidé by to ve své podstatě zaplatili dvakrát, protože zaplatí větší poplatek z daně z nemovitostí a ještě by měli platit i větší poplatek za svoz odpadu. Nám to přišlo takové rigidní, takže zvolili jsme tu cestu, že ten poplatek zachováme na těch 800 korunách a budeme řešit situaci v rámci nové soutěže na svozce odpadu, abychom ty náklady snížili. Město v příštím roce plánuje zoptimalizovat počet pravidelných svozů a druhy popelnic. Chce také pro obyvatele zajistit nové kompostéry, začít ve větší míře třídit bioodpad. Osvobození od poplatku pro děti do jednoho roku věku zůstalo také zachováno. Už sedmý rok připravuje Muzejní rada v Zubří nejen pro nadšence historie, tradic a přírody zábavně vzdělávací program Chodníčky k minulosti. Tentokrát do muzea zavítala jedna z režisérek filmové pohádky Největší dar. Dneska bych si chtěla s hosty popovídat o tom, jaké to je vlastně začít psát scénář, vymýšlet námět, řešit kostýmy a obsazení herců a tak dále. A určitě bych chtěla zmínit také svoji další činnost,
ohledně natáčení dokumentu o paní Šulákové, o připravovaném dokumentu chci mluvit o Františku Segrádovi a prostě probrat to, na čem jsem kdy pracovala a na čem pracuju. Pohádka si na svou plánovanou premiéru musela kvůli covidu počkat 2 roky. A to byla teda pro mě velká smeč a nejen pro mě, i pro všechny tvůrce, kteří v tom období vlastně měli jít se svým filmem do kina, takže to bych řekla, že bylo pro mě nejnáročnější období. Největší dar se natáčel především na Valašsku. My jsme natáčeli ve skanzenu v Rožnově pod Radhoštěm, kde jsme svolali závěrečnou scénu, nebo kde jsme svolali na závěrečnou scénu všechny Valachy, kteří by chtěli hrát v pohádce, a i lidé ze Zubři se účastnili. Pro návštěvníky je už nyní připraven program 8. sezóny Chodníčků k minulosti. Můžou se těšit na například na České tajemno s Arnoštem Vašíčkem, známým zahadologem, cestovatelem, spisovatelem, nebo na Píseň jako symbol od pana Plocka, který se zabývá zase písní z pohledu kulturního a sociálního vývoje. Na celkem 7 přednáškových večerů je možné zakoupit po novém roce permanentku v hodnotě 350 korun. Samostatná přednáška stojí od 50 do 80 korun. Stejně jako v loňském roce, i letos otevřeme Jurkovičovu rozhlednu mezi svátky, takže kdokoliv by chtěl třeba vypotit cukroví, tak od 27. prosince do 1. ledna bude Jurkovičova rozhledna otevřena od 10. hodiny do 16. hodiny a vstupné zůstává stejné, jako bylo i doposud, což je 40 korun dospělí, 20 korun snížené a do 6 let mají děti zdarma vstup.